Dalším hostem je místopředseda ČSSD a také senátor Zdeněk Škromach. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Pane senátore, vy jste byl ministrem, seděl jste dlouhé roky ve sněmovně, teď jste v senátu. Není to pro vás nuda? Tak je to změna. Zase po těch letech jako člověk musí nějakou změnou projít. Nakonec z dolní do horní komory je postup. A pro mě to byla i taková výzva, protože na rozdíl od voleb do sněmovny, kdy jsem třikrát za sebou jako volební lídr, jednou v Jihomoravském kraji, dvakrát ve Zlínském, vyhrál volby. Tak nad Petrem Nečasem. S Petrem Nečasem. Jednou teda on byl ministrem a jednou byl i premiérem, přestože byl poražený Škromachem. Tak trošku si i dokázat to, že člověk je schopen být zvolen i individuálně. A to ta volba do Senátu je, protože tam se volí konkrétní lidi. Samozřejmě, že ta značka může hrát svoji roli, ale volí vás jako člověka. Nakonec tom zůstanete sám, to zjistíte ve chvíli, kdy začnou volby, že ani ti straničtí spolustranici prostě nemají nějaký příliš zájem vás Dobře, podporovat. Dobře, tomu rozumím, ale vy jste v Senátu, máte mandát ještě na 4 roky, ale to hlavní se děje v poslanecké sněmovně. Teď je to vlastně svým způsobem nuda. Vy jako ČSSD máte v Senátu většinu, takže cokoliv můžete vrátit vládě. Ale tak, když najde ve sněmovně 101 hlas a v tuto chvíli to pro ně je opravdu velký problém, tak vás může přehlasovat. Najdeli. A ukázalo se nakonec teď naposledy u DPH, ale i u církevních restitucí, že to vrácení mělo svůj význam. A já si myslím, že to bude mít význam i teď u toho slavného zákona Nečase, který spojil s důvěrou vládě. Protože ve chvíli, kdy to projde sněmovnou nějakou prostou většinou, třeba tím, že rebelové se nepřihlásí, že nebudou hlasovat, ale většinou mít budou, tak těch 101 hlasů už bude dávat těžko dohromady. A paradoxní je, že ve chvíli, kdy to odejde ze sněmovny do Senátu, tak už to není zákon spojený s důvěrou vládě. Takže já myslím, že to bude otázka jenom několika týdnů, kdy prostě ta vláda padne. A myslím si, že jestli tady Nečas říká o tom, že smysl vlády je v nějaké většině ve sněmovně, já si myslím, že smysl vlády je ve službě občanům a nikoli v tom, jestli. Já se nechci ptát, jestli to nevidíte příliš oranžově, ale spíš možná růžově, protože není to tak, že teď se objevil pan Dobeš, bývalý ministr školství, pan Kádner, tu a tam se objeví další a další, že nakonec všichni, kteří mají hypotéku a další nejrůznější závazky, tak podrží vládu až do konce volebního období? Tak já myslím, že tady zřejmě hlavním takovým kritériem může být boj proti nástupu komunistů, který si vláda dá, že prostě to přece nepustíme ve volbách na jaře, aby mohli tady vládnout komunisti. A na druhé straně to připomíná období vlády pana Dzurindy, premiéra Dzurindy na Slovensku, kdy účelově za různé prebendy, výhody a podobně se údajně taky nakupovali poslanci jiných stran, aby ta vláda prostě vydržela. Vy nemáte co nabídnout jako ČSSD, že byste také, nechci říct koupili, ale přesvědčili některé z těch poslanců, že by možná bylo pro ně lepší, kdyby padla vláda? Tak když vezmeme ten elektorát, ze kterého se to čerpá, pan Dobeš, bývalý ministr školství, říkali, že. Mohli byste mu třeba slíbit, že mu pomůžete s financováním českého sportu? Já myslím, že mu vůbec o financování sportu nejde, ale zřejmě asi o jeho osobní zájmy. A určitě tam bude hrát i tu roli, že Věci veřejné už dneska fakticky nemají žádnou míru volitelnosti, takže vydržet ještě o rok díl třeba ve sněmovně může být motivací. Tedy vyplývá z toho, že vy říkáte, volby budou za pár týdnů, není úplně ne. Tak reálná varianta? Jako to, že ta vláda nevydrží, to si dovolím říct tak 80 na 20, že to tak bude, ale zřejmě, i když by si to přál, aby byly volby na jaře nejlépe s prezidentskou volbou, ale to už teď časově je dost problematické, ale v březnu, kdyby byly volby, ale to si myslím, že právě nebude zájem ani ODSky, ani Topky a té skupiny, která je kolem paní Pík, která tu vládu vlastně drží a která účelově vytahuje vlastně z Věcí veřejných jednotlivé poslance, tak jak třeba odpadá jejich podpora z jiných stran. Ale tak poraďte, vy jste skutečně byl v těch vrcholných pozicích. Co by v tuto chvíli měli lídři ČSSD Bohuslav Sobotka nebo Michal Hašek dělat, aby skutečně ČSSD dotlačili k předčasným volbám? Protože ono to vypadá v tuto chvíli z nejrůznějších průzkumů, že vládě věří nějakých 10%. Vy jste vyhráli volby s komunisty, jste teď na podzim jasně ukázali, jak jsou karty v tuto chvíli rozloženy. Co byste poradil tedy lídrům vaší strany, aby to skutečně prolomili? Já myslím, že opozice těch nástrojů mnoho nemá. Prostě musí
pracovat s tím, co je, a nakonec se ukazuje, že ta vláda se rozloží sama, protože ta nespokojenost v ODS i v topce bude asi poměrně velká, Tedy protože... kdybyste se v tuto chvíli jako ČSSD snažili, tak byste si sami šlapali po štěstí? Tak kdyby jsme se snažili, my se snažíme samozřejmě v rámci toho, co opozice, jaké má možnosti. To je hlavně tedy... Spíš jsem to myslel v tom smyslu, že byste třeba například se snažili přesvědčit nerozhodnuté poslance. Tedy když to dělat nebudete, tak se ta vláda sama už kvaří ve vlastní šťávě? Tak tam je možné samozřejmě upozorňovat na ty nedostatky, na to, co je, ale problém je, že dneska se ukazuje, že vlastně skutečně ty věci veřejné byly jakýmsi béčkem ODSky s tím, že v situaci, kdy je potřeba, tak prostě si vytáhnou jak ze škatulky vždycky někoho, kdo nakonec tu vládní většinu podrží. Já myslím, že to je spíše výzva do budoucna prostě vážit, koho volíme, protože když se podíváme, tak takové účelové strany na jedno použití tady už byly, ať už to byla Unie svobody, Zelení, v minulosti ODA a podobně. Dneska Věci veřejné, takže a ukazuje se nový zvěrozvěstové, který přichází. Tak možná je na místě sledovat působení Radka Jona, který investigativně bude zveřejňovat, kdo tedy vládu podrží a kdo ne, ale říkáte, já doufám v předčasné volby. Šel byste do nich? Kandidoval byste do nich? Já osobně ne. Proč ne? Tak myslím si, že v tuto chvíli máme dost schopných lídrů, kteří budou schopni do těch voleb jít, a v tuto chvíli, jestliže jsem v Senátu, tak není potřeba pokaždé měnit svoje angažmá. Ptám se i proto, protože v tom Senátu na vás, tak říkajíc v uvozovkách, padá prach. Už nejste ani stínovým ministrem pro práce a sociálních věcí, tou je za ČSSD Ivana Stráska. Tedy není to tak, že sejde z očí, sejde z mysli a že ta hvězda Zdeňka Škromacha už zapadá? Tak zase, když už působíte delší dobu v nějaké oblasti a v politice obzvlášť, tak začnete už být hodně třeba ohleděný, tak je dobré někdy i vystavit jiné lidi. A nakonec já si myslím, že žen v politice je stále málo, takže to byla třeba jedna z mých podmínek, když jsme se domlouvali se Slávkem Sobotkou na tom, na změně, na postu stínového ministra práce a sociálních věcí, tak jsem říkal, že by to měla být žena, nejlépe někdo z exekutivy v rámci kraju, který se osvědčil, a Ivana Stráska je dneska už zkušená krajská zastupitelka, radní pro oblast sociální, takže já věřím, že i to její mediální angažmá se vylepší. Na druhé straně mi to otvírá prostor, abych se mohl věnovat třeba i jiným tématům, než jenom těm sociálním, a hledat i některé možnosti další. Protože vždycky člověk by měl růst, a to, co opakování, jak jsem říkal, třikrát vyhrát poslanecké volby, to máte 12 let, přece jenom už člověk se stává trošku rutinérem, takže ta změna Senát je dobrá, a do budoucna, řekněme, ještě jsem třeba nebyl možná v jiných funkcích, ale no to právě ukáže kam čas. Může Zdeněk Škromach, který byl ministrem, byl vicepremiérem, kam může ještě růst? Já, jestli se nepletu, tak může být pouze předsedou strany nebo předsedou vlády. A pak ještě prezidentem, že? Tak máte jiného kandidáta v tuto chvíli? Ne, tak já uvažuji dopředu, že na prezidentské volby jsem ještě příliš mladý, na to ještě nemám ty zkušenosti. Jako. No ale zpátky, děláte si čáku na to, že byste skutečně, protože vy jste v roce 2005 vyzval na sjezdu ČSSD Stanislava Grosse, neporazil jste jej, nekandidoval jste posléze ani do místopředsednické funkce, ale rozhodně jste v politice vydržel déle než Stanislav Gross. Tedy ptám se, zda, když říkáte, člověk má mít kam růst, zda se díváte ještě nahoru, nebo už jste si ten svůj zenit vybral? Tak to vždycky, to je stejně jako ve sportu, dokud Jágr dává góly, tak hraje. No tak vy zlepšujete fyzickou kondici, tak to skoro vypadá, že nechci říct, že chcete nahradit Jaromíra Jágra, ale třeba Bohuslava Sobotku. Tak myslím si, že teď před sjezdem by nebylo zcela ideální, aby nastal nějaký vnitrostranický boj o předsednictví, ale do budoucna samozřejmě není nic vyloučeno a vždycky je to otázka zájmu strany, a nakonec i ta moje kandidatura vůči tenkrát Standovi Grossovi byla vyvolaná tím, že jsem byl přesvědčený o tom, že pro sociální demokracii bude lepší tato změna. A čas ukázal, že jsem měl pravdu, ale předsedou byl někdo jiný.
Sledujete Studio Česko na UPC Express, nebo ho také posloucháte ve vysílání Rádia Česko. Naším hostem je místopředseda ČSSD a také senátor Zdeněk Škromach. Když se ještě vrátím zpátky k těm možným předčasným volbám, tak je na ně vůbec v tuto chvíli ČSSD připravena? Finančně a po jiných stránkách? Vždycky. Protože opětovně se objevuje jméno pana Altnera. No tak vždycky musíte být připraveni i přes ty problémy, které mohou nastat. Co to znamená, že pan Altner a jeho kauza a požadavky po ČSSD pro vás nejsou problémem? Tak problém to je samozřejmě, protože to je věc, kterou řešíme už několik let a vždycky, když je před nějakýma volbama nebo před sjezdem, tak se to objeví jako i mediální téma. Samozřejmě my se s tím chceme čestně vyrovnat, sociální demokracie. Co to znamená čestně vyrovnat? To znamená, ty nároky, které jsou skutečně oprávněné, tak ty samozřejmě chceme, aby jsme si vyrovnali. To se pohybujeme v řádu milionů? Statisíců? V řádu milionů. Tedy jednotky milionů je ČSSD možná, ochotna a připravena panu Altnerovi zaplatit? To není otázka připravena zaplatit, to je otázka, jestli ten nárok opravdu existuje nebo ne a od toho jsou soudy, aby rozhodli. Víte, že se před minulým sjezdem, myslím 2 roky zpátky, tak se tam objevovaly částky řádu desítek miliard korun, což je otázka, vždycky každý asi posoudí objektivně, jestli to je přiměřené nebo není. ČSSD dlouhodobě vede v preferencích voličů, ale kritika padá i na ně, například z úst podnikatele Andreje Babiše na hlavu předsedy ČSSD Bohuslava Sobotky. Tak Sobotka byl ve vládě, budou ve vládě. Pan Nečas je taky 20 let jako funkcionář, ne? Všichni jsou tam jako dlouho, ne? A stále něco říkají, slibujou něco lidem a nic neplnějí. Proč by pan Andrej Babiš neměl mít, pane místopředsedo, pravdu? Já myslím, že naopak má pravdu v tom, že jsou stabilní strany a je možné... Že slibují a neplní? Ne, plní. Každá strana plní přiměřeně tomu, jakou dostane, protože ta možnost plnit vychází z podpory ve volbách. A jestliže uspějete, tak můžete plnit přiměřeně té podpoře. A tady se ukazuje třeba teď poslední příklad, jestliže uspěla TOP 09 a dneska ovládá víceméně Kalousek Nečase, no tak realizuje svým způsobem program TOPky. My jsme realizovali náš program v rámci koalice, tenkrát s Lidovci a s Unií svobody, čili přiměřeně té možnosti. Bohužel, pravda je, že v demokratickém systému, v poměrném systému mají daleko větší vliv malé strany vůči těm velkým, které nejsou odpovědnost. Ale to, co je důležité, tak je u sociální demokracie, která tady je víc jak 130 let a přečkala i minulý režim a podobně, je možnost reklamace. A to je důležité. U těch malých stran žádná reklamace nebude, protože ty lidi potkáte před volbama, pak o nich slyšíte ve vládě, jako třeba paní Pík, ale po volbách už nemáte u koho co reklamovat. U nás v sociální demokracii můžete reklamovat to, co jsme nesplnili a my se musíme zpovídat z toho, co ne. Třeba důchodová reforma. Do jaké míry vy jste skutečně posunuli ten systém? Protože už zde byla dohoda na stole. Byl kulatý stůl, ale ČSSD nakonec odstoupila. To tak úplně pravda není. Sociální demokracie jako vládní strana byla první, která udělala širokou komisi. Tenkrát to byla Bezděk 1, kde se našel průnik, kde je možné se zhodnout. Otázka třeba prodloužení důchodového věku, nastavení systému před důchody. No tak ale tady zatím nikdo nic jiného moc nevymyslel, protože... Drábek přišel s druhým pilířem. Pan Drábek nevymyslel vůbec nic. Druhý pilíř je velmi vytunelování stávajícího důchodového systému. A takže převedení, něco vymyslel, akorát se vám to nelíbí. Ale no, vymyslel to, že bude ročně se odvádět desítky miliard ze současných důchodů do systému, který vyplatí první důchod za 30 let. A za 30 let to vůbec a vůbec není jistota, že ty peníze zhodnotí a že je vyplatí. Navíc ten systém je nastavený tak, že je výhodný pro lidi, kterým je 35 a méně, což je v pořádku, ale kteří vydělávají 25 tisíc měsíčně a více. Když jste zavzpomínal na Lidovce, tak ti mají také na důchodovou reformu svůj názor. My se domníváme, že když se 2-3 roky počká, takže se systém rozhodně nezhroutí. A naopak, domníváme se, že je úplně špatně nastaven. A jediný, kdo z něj bude mít prospěch, tak budou několik desítek tisíc lidí, kteří mají vysoké příjmy. A je to především podvod na mladé lidi. My, kterým je 35 a nebo méně, tak prostě je to podvod.
a to si troufám takhle říct, protože se jim slibuje, že budou mít penze minimálně ve stejné nebo vyšší než v současné době, a to rozhodně není jisté. Konstatoval před časem v tomto pořadu předseda KDU-ČSL Pavel Bělobrádek. Jak vlastně na ty časy, kdy jste vládli, s lidovci vzpomínáte? Tak já myslím, že pokud je o lidovce, tak ty nikdy nesklamali, ty vždycky... Koho? Jaksi, sebe. ale samozřejmě, že v té době byl tenkrát předsedou právě Mirek Kalousek, který z pozadí vlastně to řídil, ten do vlády nechtěl tenkrát. Byl předseda rozpočtového výboru. Byl předseda rozpočtového výboru, čili přes finance už v té době, když to dneska kritizuje, tak měl rozhodující slovo, protože vláda neudělala ani krok bez toho, aniž by on s ním souhlasil. Já jsem si smířil k tomu, zda říkáte sice, že s lidovci to bylo těžké, ale zda tedy není vše odpuštěno a že byste byli moc rádi, pokud byste to s nimi opět mohli dát dohromady. Já myslím, že když vezmeme politické spektrum, tak kromě ODS a TOP 09 víceméně každý ten subjekt, pokud to není nějaká extremistická strana, tak je vlastně možný jaksi ke komunikaci. A KSČM je extremistická strana nebo ne? Protože teď byly krajské volby, skládají se stále ještě vlády na krajské úrovni a ČSSD jako vítěz většiny voleb vybírá právě mezi subjekty, kde je zastoupena KDU-ČSL anebo komunisté. Na některých místech už je domluvena koalice s komunisty. Tedy pro vás extremisty nejsou? Tak víceméně KDU-ČSL má významnější pozice na Moravě a v některých částech východních Čech, jako je Pardubicko nebo Uhersko, nebo tedy Hradec Králové. Tak tam ve dvou krajích máme teď, pokud vím, tak budou koalice právě s lidovci nebo s nějakým seskupením kolem lidovců v jiném kraji, a tam je to spíš zase otázka i určité osobní prezentace, tak je to z komunisty. Volič rozhodl o tom, jaké koalice existují. Volič rozhodl, ale zda pro vás komunisté jsou extremisté nebo ne? Tak jsou to určitě pro nás soupeři ve volbách, protože o tom, kdo je extremista nebo není, tak rozhoduje volič ve volbách. Já myslím, pro vás komunisté extremisté jsou nebo ne? Pro nás jsou největší konkurent v boji o voliče. Čili jsou pro nás... Extrémní konkurent je extremistou? Ale... Nebo ne? Extremista jsou, řekněme, dneska dělnická strana nebo podobné. No vy to nechcete říct, ale já se zeptám přímo. Pokud by byl... Bohumínské usnesení rok 95 je mrtvé nebo ne? Víceméně trošku vyvětralé, ale neřešíme ho, protože na vládní úrovni jsme ho řešit nemuseli. A zase řeknu, když jsme měli možnost, to bylo v roce 2002, no tak jsme vybrali možnost bez komunistů. Vybrali Vladimír Špidla, když pak Jiří Parovek prohlasovával za své vlády, tak často i na úkor Unie svobody a lidovců. Ale to si připomeňme. Ale to je jiná věc, jako parlamentní většina. Je parlamentní většina. Ty se vytváří ad hoc ke konkrétním věcem, když se podíváte. Takže dobře to chápu, takže komunisté jsou dobrým nástrojem pro prosazování vašich cílů? Ale já říkám znova, komunisti historicky nikdy neměli zájem na úspěchu sociální demokracie. To je, aby bylo jasno. Protože když si vezmeme historii, tak například násilné sloučení v roce 1948, po 89. taky nemají zájem na tom, aby rozumím, sociální demokracie. Rozumím, ale teď se píše rok 2012. V momentě, kdy se na krajské úrovni ukáže, že extremistická strana KSČM není, že to s nimi jde, tak je to podle vás impuls pro to, abyste se skutečně zamysleli a abyste už konečně dali najevo, že chcete vládnout. A když hold voliči, když to tak řeknu, rozdejí takto karty, tak vy ty karty zvednete? Tak máme těch možností tam moc není, když se podíváte na počty zastupitelů v jednotlivých krajích. Bohuslav Sobotka už tuto variantu říká úplně jasně. Je to jedna z možností, ale na druhé straně sociální demokracie a komunisti nejsou to též, to je potřeba zdůrazňovat. Není zde žádný slučující sjezd, aby toto též bylo. No tak já jsem o tom přesvědčen a důležité je, že my neneseme žádnou odpovědnost za komunisty. Jestliže mají podporu voličů, jestliže ji dostali, tak ji respektujeme, ale naším cílem je prosadit maximum ze svého programu. Třeba s komunisty. A nepozor, obraťme to. Jestliže se rozhodne ODS, TOP 09 a pravicové strany zabránit nástupu komunistů, no tak ať umožní krajské vlády sociální demokracie s naším programem a ať podporují náš program, aby zabránili nástupu komunistů. Tak by to asi mělo být, jinak je to jenom hraní a naopak.
ODSka si dlouhodobě komunisty pěstuje, kdo jim zvolil Klauze nahrát a podobně. Teď jim to vyhovuje, pro ně jsou komunisti lepší než sociálnímokracie. Knížecí rady Zdeňka Škromacha, senátora a místopředsedy ČSSD, který je dnes hostem Studia Česko. Velkým tématem budou také prezidentské volby, které se budou konat už v lednu. Zatímco Jan Fischer jasně říká, favorit volby, že on by vládu za pomoci komunistů rozhodně neumožnil, tak Jiří Dienstbier nebo třeba Miloš Zeman, případně Karel Schwarzenberg, ano. Jiří Dienstbier vysvětluje důvody. Pověřil bych toho, kdo by měl schopnost sestavit většinovou vládu. Pokud by komunista měl schopnost sestavit většinovou vládu. Pravděpodobně by prezidentovi v takové situaci nic jiného nezbylo, přinejmenším na třetí pokus, pokud by takováto sněmovna byla ve většině. Pane místopředsedo, Jiří Dienstbier je místopředsedou ČSSD. Miloš Zeman, další silný prezidentský kandidát, je váš osobní přítel. Koho v lednu budete volit? Sociální demokracie má svého kandidáta a já jsem i v minulosti... Ono oficiálně, ale řada sociálních demokratů říká, že ho volit nebude. Já jsem loajální sociální demokrat, nakonec se mi to vyplatilo i v minulosti při volbách prezidenta jako poslanec, tak jsem vždycky respektoval názor strany. Na rozdíl od jiných straníků, kteří zřejmě jak si svůj názor v tajné volbě vyjádřili jinak. Říkáte, jsem loajální sociální demokrat, znamená to, že volíte sociálního demokrata s knížkou strany nebo Natyrelem? Sociální demokracie má svého kandidáta, to je Jiří Dienstbier. A to respektuji. A druhá věc samozřejmě bude, pokud by se náhodou stalo, což nevěřím, že by Jirka Dienstbier nepostoupil do druhého kola, tak samozřejmě potom bude sociální demokracie se muset rozhodovat o tom, koho podpoří ve druhém kole. A to bude věc samozřejmě ad hoc v té chvíli, kdy ten stav nastane. Ještě možná samozřejmě je potřeba potom zvažovat teďkom, jak se budou vyvíjet další kandidáti, protože může nastat situace, že tady už to nebude o pravici, levici, ale bude to o demokracii nebo o nějakém extremismu. A tam pak bude potřeba se k tomu taky postavit. Já nevím, teď zatím byli všichni uchazeči o prezidentskou volbu. Uvidíme, kteří budou skuteční kandidáti a jak budou skutečně vypadat jejich preference. A možná... otázka na závěr. Omlouvám se, je velmi důležitá. Když vidíte působení Václava Klause na Hradě a jeho vliv na ODS, nebojíte se, že něco podobného by se ČSSD mohlo stát s Milošem Zemanem? Každý prezident bude mít snahu ovlivňovat a když se říká, že prezident nemá žádné pravomoci, tak je to nesmysl. Podívejte se, začalo to aktivistickým Václavem Havlem, pokračovalo to Václavem Klausem. Přece oba dva výrazně ovlivňovali vznik všech vlád, které tady byly. A já si myslím, že prezident by v první řadě měl respektovat ústavu a měl by prostě vždycky jmenovat, a bylo by to jednoduché, jmenovat toho, kdo vyhrál volby, ať se staví vládu. Neuspěje do 30 dnů nový, do 30 dnů další a do 90 dnů máme nové volby. A ne rozhodovat jako moci pán nebo kníže. Rozumím, nebo ale bojíte se vlivu Miloše Zemana na Hradě, ano nebo ne? Já osobně se nebojím vlivu žádného z demokratických prezidentů, který vznikne z těchto voleb. Tak to bylo dnešní Studio Česko a naším hostem byl místopředseda ČSSD a také senátor Zdeněk Škromach. Děkujeme, že jste přišel a někdy příště opět na viděnou. Díky, určitě. Hezký pozdrav a zdravím své přátelé na Facebooku. A příjemný poslech ve vysílání Rádia Česko nebo také nashledanou ve vysílání UPC Express se těší Ondřej Černý.